Dobrý den, vítejte v showroomu Insize Czech. Dnes bych vám rád představil nejvšestrannější optický CNC měřící přístroj řady Vision od Insize. Systémy série Vision jsou vybaveny kamerovým systémem, doplněným o telecentrický objektiv s krokovým zoomem. Na výběr je ze 3 velikostních variant ve stolním provedení a 5 velikostních variant samostatně stojících. CNC označení znamená, že stroj je řízen počítačem. Tedy veškerý pohyb zajišťují krokové elektromotory, ovládané měřícím programem, případně operátor pomocí joysticku nebo myši. CNC režim využijeme zejména u opakujících se procesů, kde se nám investovaná práce do tvorby programu několikanásobně vrátí. Výhodou je, že i následné samotné měření neboli spouštění měřícího programu nemusí provádět jen samotný programátor, ale téměř jakákoliv obsluha zaškolená na zakládání a spouštění programů. Náš CNC stroj lze také využít v případě menších sérií, když při samotném vzorkování nebo větší komplexnosti dílce dojde k nezanedbatelné časové úspoře. Řada systémů Vision nabízí optické zvětšení v rozsahu 20 až 140 krát násobné zvětšení. Spolu s různými druhy osvětlení a širokou škálou programových funkcí představují stroje Vision všestranné řešení pro různorodé měřící úlohy. Jedná se o měřící mikroskop, který je vybaven kamerou pro zachytávání videa, na kterou navazuje set optických prvků zajišťujících optický zoom. Samotná podstata optického měření je softwarová analýza snímaného obrazu, který musí být vhodně nasvícený a usnadnit tak programu automatické vyhodnocení kontrastní hrany. Pro získání co nejlepšího nasvícení jednotlivých rozměrů je stroj vybaven 3 druhy plně programovatelného osvětlení. Horní prstencové LED osvětlení je vhodné jak pro základní plošné nasvícení, tak i pro zdůraznění libovolné části hrany díky možnosti aktivovat libovolný segment ledek. Horní koaxiální osvětlení je přísvit souběžný s optickou dráhou pohledu. Toto osvětlení je vhodné zejména na malé a hluboké díry, kdy potřebujeme kvalitně nasvítit dno dílce. V neposlední řadě spodní osvětlení, někdy též nazývané konturové. Jehož hlavním účelem je kvalitně nasvítit konturu dílce, kdy dochází k výraznému zdůraznění měřené hrany. Toto osvětlení je velmi oblíbené, nabízí totiž způsob měření, jak jej známe u optických profilprojektorů. Jelikož se bavíme o CNC měřícím systému, každý optický prvek, každá linka či hrana může mít své vlastní nastavení osvětlení, tak aby bylo docíleno co nejlepšího nasvícení prvku a tedy i automatického vyhodnocení systémem. Když si spojíme všechny tyto možnosti dohromady, komplexní nasvícení dílce, automatická detekce hrany bez možného chybového vlivu operátorem a CNC poje stroje, získáte všestranný optický měřící systém. Optické měření je samo o sobě bezpečná metoda, kdy téměř nehrozí kolize dílce s objektivem, jelikož pracovní vzdálenost objektivu je přibližně 90 mm. Vytvářet program či rovnou programovat je v dodávaném softwaru velmi přehledné a dá se snadno a rychle osvojit. Program tvoříme prostým přidáváním jednotlivých programových kroků dle našich požadavků, jako například bod, linka, kružnice a další. Jakmile máme nasnímány prvky potřebné k měření, pak již jen kódujeme, přidáváme nominály a tolerance, ať se nám sám systém postará o vyhodnocení, zda rozměr vyhovuje či ne. Samozřejmě v průběhu výroby se můžeme setkat i s měřeními, která prostě neodpovídají výkresové dokumentaci a program nám ty dané rozměry vyhodnotí jako nevyhovující. Software od Insize je vybaven šikovnou funkcí, a to přeměř znovu jen ty prvky, které nevyhovují tolerancím. Dojde k automatické selekci a přeměření všech programových kroků, které ovlivňují neshodné rozměry. Obsluha má tak dostatek času se soustředit na kvalitu snímané kontury a odhalit případný důvod neshodného měření. Samozřejmostí je automatická tvorba měřících protokolů ve formátech XLS a CSV. Naměřená data lze exportovat i do DXF. Jsou minimálně 2 způsoby, jak opakovaně spustit program.
Za prvé, máme upínací přípravek, který nám opakovaně zajistí pozici dílce, v tom případě jen zakládáme nové kusy a rovnou spouštíme další měření. Za druhé, nemáme upínací přípravek, ale i tak jsme schopni provést měření kdekoliv na měřící ploše. Stačí ručně přeměřit například 2 linky definující souřadný systém a měřící program se již celý přesune na novou pozici dílce a následně proběhne celé měření. Programové kroky lze snadno jak přejmenovat nebo přesunout na jakékoliv místo v těle programu, tak abyste zachovali nejefektivnější běh měřícího programu. Pokud jakýkoliv prvek nebude odpovídat novým úpravám dle výkresové dokumentace, nebo budete chtít cokoliv jen doladit, není problém daný krok přímo v těle programu upravit novým potřebám. Aby programování bylo opravdu co nejsnazší a operátor mohl být co nejefektivnější, software umožňuje kopírování jednotlivých prvků či dokonce celých celků, a to jak lineární s daným přírůstkem v konkrétní ose, tak i rotační s definicí středu otáčení, úhlovým přírůstkem a počtem opakování. Orientaci v programu velmi usnadňuje 3D zobrazení, kde jsou přehledně vykresleny všechny naměřené prvky a operátora prostředí přímo navádí, kde daný prvek je v těle programu a k jakému měření je vztažen. V tomto prostředí lze provádět i rychlá měření, která téměř simulují kódování na výkrese. Měřící systém Vision lze dovybavit o dotekový snímací systém Renishaw, který tak rozšíří možnosti stroje, zejména v oblasti prostorových prvků, nabídne přesnější měření výšky ploch nebo umožní změřit průměr díry v několika rozdílných výškách. Série Vision se dodávají jako kompletní měřící pracoviště, včetně počítače, softwaru, balíku služeb, který zahrnuje odbornou instalaci, nastavení a optimalizaci systému. Samozřejmostí je školení obsluhy a navíc minimálně po dobu 1 roku technické poradenství od našich aplikačních techniků, jako je například právě i pomoc s tvorbou jednotlivých programových úloh dle vašich individuálních potřeb. Chcete vidět názornou ukázku měření přímo na vašich dílcích? Domluvte si individuální termín v našem showroomu. Rádi vám ukážeme všechny optické přístroje značky Insize.